Chlape, stůj, nehejdi se! Chodíš na ně! Žád! Lej! Lej! Lezance, viděl bych tam přímočku. 38, bohužel ovladatelnost se nám nepodařila dotáhnout do konce. 0. 38, 0. Číká. Děkuju. Sobot. Pokračujeme, jo? Orientace na figuranta v pořádku, co se týče samotného vstupu do zákroku. Je tam tříbodová srážka, výrazná bojovnost, avšak nervózní, v počátku nervózní zákus, tříbodová srážka, celkový počet bodů 36, lomeno 0, protože ovladatelnost nebyla provedená. Děkuju. Dobrý, stop. Nepovolená podpora psovoda 0. Pořádku. Dobrý, pojď. Dobrý, děkuju. Pojď, kapsu, pojď. Stopu se. Pust! Odstup. Všichni na odstup. Mezi. Startovní číslo 4. Viděli jsme tam problémy při překonání překážky. Drobná bodová srážka. Vstup do zákroku s potřebnou razantností. Avšak představuje se ještě o 2 body víc. Výrazná bojovnost bez problémů. V závěru, nervozita v zákusu, minus 2 body, celkový počet bodů ze zákroku 31, ovladatelnost bez problémů 10, takže celkový počet bodů 31, 10. Startovní číslo 5. Orientace na figuranta v pořádku, avšak nedostatečná razence přístupu do zákroku, bojovnost se srážkou, avšak potřebná pevnost zákusu, byly tam výrazný překusy, ale ještě v místě, celkový počet bodů 28, bohužel ovladatelnost byla nekorektní, to znamená, že nebyla provedená ve fázi, kdy má figurant odcházet, anebo si odvoláváte psa k sobě. To znamená 0. 28, lomeno 0. Dobrý, stop, pokračujeme. Figurant to nehýca. Orientace na figuranta v pořádku, drobné zaváhání před vstupem do zákroku, tříbodová srážka, výrazná bojovnost, pevnost zákusu v pořádku, ovladatelnost musím anulovat, protože opět nedošlo. Kusáčka za nulu, hej? Tím to nežlu. 37 lomeno 0. Co vás?
Sedíš? Ano, super, otička. Orientace do zákroku v pořádku, avšak výrazná bodová srážka za vstup do zákroku, kde nebyla potřebná razance, výrazná bojovnost, avšak nepevný zákus v místě, nervózní zákus, překusy, ovladatelnost musím anulovat jako v předchozím případě, protože nemůžu přijít k figurantovi a odcházet se psem. Buď to dám seď, odstupte, anebo si volám psa k noze. Jo? Takže nula. Jo, takže 31, 0. Já ti to vysvětlím potom. Dobrý, stop. Giro! Pust! Povel! Pust! Ne! Lídej! Pust! Odstupte! Ne! Děkuju. Orientace na figuranta v pořádku, avšak máme problém při překonání překážky. Na poštvrtý se nám to podaří. Vstup do zákroku, řekl bych dobrý. Chyběla mi tam ale avšak potřebná razance. Bojovnost v pořádku. Překusy v místě, celkový počet bodů 23, ovladatelnost, bohužel bez bodu, protože nám tam došlo k napadení a rokoušnutí. Děkuju, pojď. Stop. Můžeme, jo? Čipe, pust! Povel. Čipe! Odstup od psa. Tak co? Noze! Výborná orientace na figuranta. Drobná kolize. Před zákrokem avšak ještě rozliší. S potřebnou razancí zadrží. Představoval bych si vůbec větší razanci. Výborná bojovnost. Pevným tvrdým zákusem, ovladatelnost, na druhý povel s prodlevou, takže 7 bodů. Za zákrok 39, pouštěčka 7. Dobrý, stop. Děkujeme, jo? A už jsem dobrou v nohu, to je jo. V průběhu zákroku došlo k puštění, tudíž nemůžeme hodnotit. A to je všechno.